Eduard Tomáš, Mila Repa, 9. čtení, strana 61. Kamenitou cestou, jež vede k srdci hor, kráčí starý Ardžopa, zbožný, kající se poutník, přichází z horských mlh, jež se valí od hory Kailasu, tím nebezpečným Hla, nejposvátnější ze všech. Vysokým, věčně zasněženým průsmykem, tam za pohořím Can, kde s koněm neprojdeš. Poutník je celý mokrý z mlh. Ty mlhy letí s divým vichrem hor po zledovatělých pláních nad nedohledné Rongy. Hluboká, přehluboká údolí a rokle, kde hřmějí vodopády. Třikrát obešel posvátný Maun Survur, Manasarvar, jenže pramenem vodstev všeho světa. Třikrát se poklonil všem budhům Kailasu. Nyní se vrací zpět. Pod dlouhou sutanou je možno zahlédnout lem okrového roucha. Vždyť je to mnich, buddhistický mnich a dokonce sám Lobpon, učitel náboženství. Hlavu jíním prokvetlou má spola zakrytou vlněným šálem s kašmírovými vzory, na nohách vysoké boty z jačí kůže, vystlané plstí, jejíž podrážky však běda jsou prošlapané až na samu plst. Dlouho už nevydrží, kdož ví, zda do večera či do nejbližší vsi. S určitostí to však nebude až do samého kraje U, kam mnich má namířeno. Tam odtud pochází. Tam dole již po léta vyučuje žáky Budhově moudrosti. Jednou do roka však vykonává tuto pouť. Jde sám už řadu dní jen s růžencem, který svírá v pravé ruce, jež i za mrazu zůstává stále nepokrytá po samé rameno a levou se opírá o poutnickou hůl. Červenou sutanou s mnohými děrami ledový vítr prošel ho až na kost. Poutník ale chlad necítí, je ponořen v mír. Cesta se zatáčí, plná letících mraků, jež se v zápětí tříští o vrcholky skal. Tady se však přece jen lépe dýchá a jde, než nahoře v průsmyku, v tom krkolomném místě, kde každý dech a každý krok znamená utrpení. Teď už cesta klesá a klesá dost prudce. Hle, zde už je i tráva, divoká a tvrdá, nizoučká, a tady už i všelijaké bílí a nádherná kvítka, hebonka, celá pokrytá chmířím, jak nejjemnější samet. A tady dokonce i nějaké keře s velkými tuhými listy. Pomalu a nejistě Ardžopa znovu pozoruje svůj svět. Jemu však stále ještě jen jakoby snil a pozoroval sněné. Buď chvála Budhovi, trojnásobnému skvostu, že se znovu vrací ze své svaté pouti v zelená údolí. Tam nahoře nelétají ptáci, jen vichřice tam bez ustání kvílí a hřmí laviny. A ku podivu právě odtamtud si odnáší nejnádhernější skvost. Dík za to Budhovi. Podivný jas, jenž naplňuje duši. Nezbadatelný mír, který znovu načerpal v úpatí Kailasu. Ten věčně tichý, živý mír. Nepojmanovatelné to. Dík za něj Budhovi. Snad je to Budha sám. Cesta se stáčí a potom znovu začíná prudce klesat a klesá stále víc, až svaly v lýtkách bolí. U cesty rozkvétá nizoučká lilie i žlutá arnika a okus níž je už i stráň mokrá a svonící plná bělostných květů. I tyto bílé květy hor jsou zcela ojíněny droboučkým teplým chmířím, skrývajícím je před drsnými větry jako v bavlnce. Mlha se náhle ztrácí, jako bys protrhl na olejovaný papír v uzavřeném oknu. Mnich zůstane překvapeně stát. Tam dole už je slunko, zem hýří barvami a možná tam už voní zelené pepřovníky a honák žene své stádo jaků na zelenou pastvu. Mnich stojí na cestě nad malou vesnicí hned vedle Mendongu. Posvátnými nápisy popsané hromady kamenů
srovnaných jako zeď. Opírá se o poutnickou hůl. Dík buď Budhovi. Jak náhle z nenadání se mu zde objevila ta drobná, klidná výska Kjang. Tu přece dobře zná tu tichou vesničku pod tímhle pohořím. Usedá na kámen a potichu se modlí. Dík za vše Budhovi, trojnásobnému skvostu. Domy a příbytky tibetských vesnic a samot, ale také měst s výjimkou černých bo, stanů nomádských pastevců, jsou odjakživa zděné a nejspíš i v budoucnu provždy zděné zůstanou, protože kámen je tu od počátku věků nejsnáz dosažitelný. Je všude, kam jen oko pohlédne. Na krkolomných stezkách a všude ve vysokých, převysokých horách, kde není ani do čeho zapíchnout vlající obo, vítězné znamení zbožného poutníka, je všude jenom kámen. V hlubokých údolích se zurčící a kypící vodou z modravých ledovců je zase kámen. A na lukách i tanzích plných divokých karafiátů, modravých chryzantem a fialových kopretin, i tam je kámen. Vše jako by tu pocházelo i vyrůstalo přímo z kamene. Z kamene. Neomítnutého tvrdého kamene, spojovaného jen vaským jílem a zřídka kdy vápnem, jsou příbytky Kolny a chlévy Topagovy rodné vesnice. Je to malá výska Kjang ve vysokopoložené horské a kamenité západní části kraje Ca. Kamenné jsou tu ploty, kamenné jsou opěrné zdi svahů, kamenné jsou cesty. Plná kamení jsou i políčka Činke. Kamenná jsou však někdy i srdce lidí. Když ji Topaga před rokem opouštěl, měla ta vesnička sotva 16 domů. Ten jejich byl tehdy nejvyšší a ze všech nejkrásnější. Kamenný odznak za šlé slávy i bohatství Mili Šrab Gyalsena, Topagova zesnulého otce, věhlasného lamy a potomka tibetských šlechticů. Toho dne, kdy se stala ta strašná událost, kohouti z vesnice Kjang zpívali již od časného rána a již samo jitro bylo teplé jako uprostřed parného léta a zářivě sluné. Z vysokého domu, jenž stál na pokraji vesnice, vyběhla mladičká dívka. Byla obuta do látkových botek s vysokou plátěnou podrážkou a oblečena do temně fialové suknice s velikými růžovými květy, která jí sahala skoro až na paty. Ale přesto běžela po svažité a kamenité louce rychle, jako vystřelený šíp, a tak svěže a hbitě, jako skotačivá srnka, jen za ní četné smolně černé sopánky poletovaly. Bylo jí asi 14 let, batulaté tváře, přimalované papírkem od čaje. Jí jen hořeli. V letu vytrhla z nízké plazivé vrby prut a spěchala k zahrádce, plné tuřínu i křehké zeleniny. Kšá, kšá, volala rozhořčeně. Do zahrádky za nízkým polorozbořeným plůtkem s námahou prodíral hubený vepřík. Byl od ukoptěného rypáčku až k zahnutému ocásku celý tmavu šedý a netrpělivě chrochtal. Kšá, kšá, děvče ho švihlo proutkem přes zadek, až vepřík zakvičel a úprkem odběhl k blízkému potoku. Gom mak jit, šťastná ochránkyně. Slyšíš mě, Peto, zažeň to zvíře co nejdál od domu, aby se už nevrátilo. Ozvalo se za dívkou ze střechy domu a statná, již ne nejmladší, avšak dosud nikoliv stará žena se vyklonila ze střešní zítky. Měla na sobě zelenou, hedvábnou, obnošenou blůzku s dlouhými rukávy, pod nimiž bylo vidět další rukávy, světle růžové a trochu otřepané. Byla opásána šerpou a ornamenty. Přes dlouhou, hrubou sukni měla uvázánu zástěru, zhotovenou ze tří svislých pruhů látky, složené z různobarevných proužků, sešitých dohromady. Byly křiklavě červené, zelené i modré,
velmi malebně navzájem sladěné. Tu zástěrku, chloubu tibetské hospodyně, si kdysi sama navrhla, nastříhala i sešila. Ale to bylo již dávno před lety, za šťastnějších a hřejivějších dnů, kdy muž byl ještě živ a zdrav. Ama, zaženu ho za potok, buď klidná. Ale pak se vrať hned domů, Peto, není třeba ukazovat se těm lidem právě v den zástup jejich nejstaršího. Peta prohnala vepříka až za potok a když se vracela zpátky, zahodila prut a utrhla nízký vonavý kvítek, sytě červenou hvězdičku, se žlutým středem a vetkla si ji do vlasů. Byla velmi hezká a vypadala neobyčejně svěže. Kdyby jich nebylo, tam těch neznabohů, mohla teď ve vlasech nosit čelenku z tyrkysů jako nádherný jantar, řekla žena, když se děvče vrátilo. Česali spolu vlnu na střeše domu. Střecha měla tvar obdélníku, jako celý dům. A v jejich každém rohu stála na vysokém podstavci vybílená lebka s pomalovanými očními důlky. U schodů na střechu, které byly spíše žebříkem než schody, překážela v cestě rozložitá dongpo, vysoká máselnice a řada všelijakých hrnců a hrnečků. Ale ženy si již zvykly na svůj pořádek a tahle myšlenka je ani nenapadla. Podél ochranné zdi byly umístěny vysoké vázy různých barev, které však byly nyní prázdné. Nicméně vše nasvědčovalo tomu, že matka s dcerou bydlí převážně na střeše. Tibetské ženy, pokud nejsou právě v kuchyni nebo na poli, tráví většinu svého času na střechách domů. Pohleď, přijíždějí další, pravila dívka a její zrak padl na cestu, kde klusalo několik jízdních i nákladních koní, zanechávajících za sebou oblaka prachu. Obě ženy sledovaly jezdce, jak stoupají údolím nahoru k vesnici. Jejíž domy i domky byly volně roztroušeny po svahu úbočí. Z dálky tato obydlí vypadala jako kamenné dětské kostky na hraní. Mezi domy se potulovali psy a černí i šedí vepříci, slepice, krůty a také malé stádo nízkých šedavých oslů. Jezdci jeli tryskem a nedbajíce svahu a únavy koní bodali je prudce ostruhami a poháněli krátkými bičíky i pobízeli divokým křikem hejá, hejá, hejá. Tak je tomu vždycky v Tibetu, když někam dojíždíme a chceme udělat dojem. Zamířili k nejvyššímu domu ve vsi, stojícímu opodál. V jeho blízkosti spatřili hejno supů a modrých havranů, hodujících podél cesty. Byl tu zřejmě zabit tučný jačný vůl a udušeno několik párů ovcí a to, co jsou zbytky z nich. Hostina bude jistě znamenitá. Tryskem dojeli k domu, kde naráz zastavili. Sesedli z koní a uvázali je k dřevěným sloupům, které nesly zepředu celý dům. Nebyl to pěkný dům, byl starý, omšelý a sešlý, s velice úzkými okny v přízemí, zalepenými mastným papírem, s většími v prvním poschodí a největšími ve druhém. Toto poslední patro jakoby s budovou ani nesouviselo. Byla to nástavba, nevkusná, nepovedená, příliš těžká na starý vetchý dům, kde již první poschodí muselo být podepřeno dřevěnými sloupy. Tuto nástavbu pořídil zbohatlý Topagův strýc právě letos, jelikož zamýšlel oženit svého nejstaršího. Dnes se tu budou slavit jeho zástupy s nejbohatší nevěstou v kraji. A to pro dnešek stačí. Ono je to teda napínavé, ale já už jsem unavený, takže se Klárko i Dituško s vámi loučím a pokračování zítra. Dobrou noc, anebo dobré ráno a dobrý den, záleží, kdy posloucháte. Čau.